Po několika denních přesunech jsme se rozhodli zůstat 2 dny nedaleko černohorského městečka Žabrě, kde jsme se ubytovali v privátu rodiny Dubrěvič. Ještě večer jsme poseděli na terase před domem, kde jsme si popovídali při domácí pálence o Černé hoře, o životě zde a našich rodinách. Ráno po snídani jsme se s odlehčenou motorkou vydali na projížďku do Národního parku pohoří Durmitor. Národním parkem, zapsaného od roku 1980 na seznam světového přírodního dědictví UNESCO, vede Durmitorský prsten v délce 76 km. Hned na začátku cesty jsme vystoupali do výšky 1700 metrů nad mořem na první vyhlídku na hory a Crno jezero. Následovaly další a další překrásné vyhlídky. Mezi ty nejhezčí na severní straně patřily ty do kaňonu řeky Sušica. Jezero Sušičko se nachází v nadmořské výšce 1140 metrů, obklopené staletými černými borovými lesy a vysokými útesy. Toto jezero je jednou z nejkrásnějších ozdob kaňonu Sušičky a jedním z několika periodických jezer v oblasti Durmitor. Jen stěží si dovedeme představit jezero v plné velikosti 450 metrů na délku, 250 metrů na šířku a téměř 5 metrů do hloubky, které dosahuje na jaře, kdy je vodní tok Sušica nejsilnější a jezero přijímá největší množství vody. Jižní strana Durmitorského prstenu vede přes Pivskou planinu, kde se otevírá krajina a my si užíváme klikatou cestu a kocháme se výhledy na kopci v dáli. Zastavujeme a fotíme se u výhledu na Prutaž, pruhované hory, výstižné pojmenování pro jeden z nejoriginálnějších vrcholů černohorského Durmitoru. Crno jezero je ledovcového původu nacházející se poblíž Žabljaku. Kolem celého jezera vede kamenný chodník. Velmi příjemná byla pro nás koupel. Čekali jsme studenou vodu, ale byla příjemně teplá. Večer jedeme do centra Žabljaku, na třískaném supermarketu doplňujeme zásoby na další den
kupujeme datovou kartu a jdeme si dát dobrou večeři. Ráno se rozloučíme s domácí a jedeme zpátky k Djurdjevičovu mostu, abychom si přeci jenom vyzkoušeli poprvé jízdu na ziplainu. Pro jistotu volím tu nejdelší dráhu dlouhou 1050 metrů, která vede přes kanion Tara a dosahuje rychlosti až 120 km za hodinu. Ačkoliv máme trochu strach, jdeme do toho a můžeme říci, že jsme toho vůbec nelitovali. Jediné, co mě mrzelo, byl zapnutý časoměr na kameře a proto můžete vidět jen tento kousek videa. Od kanionu to bereme přes hory a údolí na Nikšič k pravoslavnému klášteru Ostrog, který je zasazený do skály. Na motorce vyjíždíme úzkými serpentíny až k samotnému klášteru. Okamžitě se převlékáme, protože z příjemných horských teplot jsme se dostali k tropických 38. Chvíli jsme váhali, jestli nám ta prohlídka za to stojí, ale v útrobách kláštera jsme se zase schladili. Prostě pokud jste na třetím nejnavštěvovanějším křesťanským svatostánku, tak musíte počítat s davy lidí. Horní klášter je velice impresivní. Jeho zvonice je vysoká jako pětiposchodový dům a vtlačen je do jeskyně Ostrog, po kterém dostal jméno. U východu se nachází pramen vody, o kterém se říká, že je léčivý. Z kláštera jsme zamířili k nejdelší písečné pláži na Jadranu, dlouhé 13 km. Úceň byl cílem naší cesty a chtěli jsme vidět místo, kam jsme před covidem měli naplánovanou rodinou dovolenou. Ačkoliv je pláž nádherná, dnes je toto místo totálně přelidněné. Neřízená výstavba apartmánů a hotelů dělá z kdysi klidného letoviska jedno veliké mraveniště. Přesto zde zůstáváme dvě noci a dáváme si trochu odpočinek od cestování.
Vůcině pokračujeme kolem Skadarského jezera, abychom na chvilku nakoukli do Albánie. Ranní kávu si dáváme přímo u jezera a poté vyrážíme na zříceninu hradu Rozafa, která se nachází na výrazném kopci nad městem Skadar. Legendami opředená a mnohokrát obléhaná pevnost je pro Albánce jednou z nejvýznamnějších kulturních památek. Hrad má tři nádvoří, která jsou od sebe oddělena vnitřními hradbami. Obvodové zdi a obranné věže jsou na několika místech přístupné, je z nich úžasný výhled na Skadar, jezero i soutok Buny a Drinu. Podle legendy dostal hrad jméno podle dívky Rozafa, jež se dobrovolně nechala zazdít do hradeb, aby se stavitelům přestali bortit. Ještě před svým sebeobětováním poprosila, aby jí ze zdi mohly zůstat trčet paže a prs, kterým by mohla kojit a konejšit svého syna. Po staletí předávanou legendu zná v Albánii každé dítě. Potkáváme zde několik českých turistů, se kterými se dáváme do rozhovoru a probíráme místa, které bychom mohli navštívit. První z nich byl most Ura-e-Mesit. Jedná se o historický kamenný most v blízkosti vesnice Mes, zhruba 5 km severovýchodně od města Skadar. Most je 108 metrů dlouhý a překonává řeku Kyr, která tu ovšem nebyla. Od mostu pokračujeme k jezeru do restaurace Siri i Šiganit, abychom zde ochutnali místní kuchyni a především vyhlášeného endemického kapra. Sekunde. Idemo, Zlajo!
Dnešní den jsme měli v plánu přenocovat v Bosně a tak děláme už jenom krátkou zastávku v Ceni a nejkratší cestou pokračujeme k hranici. Když dorazíme za soumraku přechodu, vysvětlují nám celníci, že přechod slouží jen pro místní a že nás nepustí. Přemlouvání nepomohlo a my se vracíme do nejbližší vesnice. Cestou u jednoho domu si vyprosíme 3 litry benzínu. Už za tmy zastavujeme u kafe baru Piace Grahovu a ptáme se na možnost ubytování. Našemu velkému překvapení nám nabízejí velký, nově zrekonstruovaný apartmán. Chvíli posedíme v baru, abychom se občerstvili po celodenním cestování. V příštím díle navštívíme vodopády Krvavica, na Makarský rivěře městečko Zaostrok, Národní park Una, městečka Bihoš a Sluň a Žužemberk. Sledujte i nadále náš kanál Spolu na cestách.